5, 4, 3, 2, 1, odstartováno. No, to nám ten start trošku někdo ujde. Jede, Míša! Míša, jeď! Michale, jeď, jeď! Ukažte se po straně, jaký jste fanoušci. Takže máme tady závodníky, poprosím rodiče, aby uhli, tady máme ještě vzadu další partičku. Po startu přijíždí Tomáš, to je samozřejmě vedlejší, to je předjezdec, ale první závodník je tady, startovní číslo 731, Petr Tomica vítězí, 739 na druhém, to je Michal Výšek a 732 na třetím, to je Jakub Janda. Na čtvrtém 743, Dominik Janečka a protože se nám sem byl rodiče. A je to katastrofa, nejsem spolu. Jsou trase rozbály do toho opravdu pěkně. Musím pět nahoru. Tím ostrým brutkým výjezdem je skutečně velice rychlá. 15 sekund. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kam se na toho střeši, já jsem zvědavý, kolik z nich to vyjede. Budeme se na vás těšit. Užijte si ten dnešní den a podívejte se na ten nástup. Neuvěřitelná věc, takhle se jezdí té opravdu vrcholné formě ligáků, sjezdovka do kompletu, prdiák jako blázen a podívejte se, co se děje na čele. Hned na začátku se jeden ze závodníků utrhl a jede nahoru ve fantastickém tempu. Neuvěřitelná věc, ale kromě elitáků jedou i ostatní závodníci a to je velice dobře. Nikdo se nechce nechat zahambit, všichni se snaží vyjet pusté sjezdovky. To je jedinečný zážitek, který máte, protože většinou se startovní pole okamžitě zmizí hned po startu někam za roh a nemáte šance vidět. Tady máte krásný přehled o tom, jak se závodí do kopce. Takže závodníci z trasy 30 km se mohou podívat, co je čeká, pokud je nezavalý oblouk. Kopce. Co? Protože už nám tam najeli první z nich a i tady vidíme ostré. Vidíš ho? Neuvěřitelné výkon, nádhera, krásně se na to kouká. Můžete to samozřejmě... Ještě uhni se. My jsme tady ovšem od toho, aby jsme závodníků přijeli pořádné zázemí, aby jsme tady přivítali maneta jistě nachystaná, všechny závodníky. Míšo, pozor. Tři dva v řetě stáme ten. Kdyby to měli za 20 minut vyhlašovat dětské závody, samozřejmě do té doby se můžete obsersovat, můžete ještě tam závodníků, který se vydali. Míšo, pojď sem ke mně, prosím tebe. Ale ve 12 hodin prosím, buďte všichni tady, protože kromě... Míšo, pojď sem, Michale. Budeme také losovat dětské kolo Specialized od, opět od našeho skvělého partnera Madety. Ta další je nahoře. Vidíš, teďka už je nahoře. Tamhle, hele. Ale všechny dojíždí, jo, si. Dneska by mohla být medaile. Tato, mami. Tata bude mít pohál. To nevíš. To nás došlo pan na těžký, to měl. Koukej, mami. No, to je za černý koně. Co? To je za černý koně, ta meta. Ta černý koně začíná až nahoře. Tady ta, vidíš? A já začíná závodí nahoře až. Hm. Je tam zastavěj asi. Jdem.
svalíš. Arky od Madety. Lipánek předá poslední cenu a vy jim prosím teď pořádně zatleskejte. Tak děvčata, děkujeme. Pokud mají rodiče nafoceno, tak už je to v pořádku. Pokud by někdo chtěl fotky z dnešního vyhlašování a ze závodu, ale lépe řečeno spíš z toho vyhlašování, tak je najdete na Facebooku Cyklomaraton Tour. Já jenom, že tady vidím kolegyni, že fotí, tak jsme si jen ujasňovali, kde ty fotky budou. Další kategorie k vyhlášení jsou chlapci do 6 let a tam na třetím místě dojel Jakub Janda. Na místě druhém Michal Výšek. A vítězem v kategorii chlapců do 6 let se stal Petr Tomica. Ano, Petr Tomica ve slušivé čepičce. Předpokládám, že tatínek se byl podívat na Giro. Nebo minimálně v Itálii. Tak, pánové, děkujeme. Já doufám, že rodiče mají nafoceno. Tak, kluci, díky, můžete se vrátit zpátky. Další kategorie k vyhlášení jsou dívky 7 až 8 let a tam na třetím místě z klubu Bike Frenštát dojela Klára Ulrichová. Na místě druhém z klubu Bike 2000 Denisa Olivová. A vítězkou z klubu CK Sport Beran Chrást se stala Adéla Foltínová. To bude. Ukaž medaily. Adélka, no pak se nedíme, že vyhrála. Pojď se podívat. Jo. To je bezvá. Já nevím.